Čau, já jsem Michal ze Slevomatu a dneska bych vás chtěl vzít někam, kam se asi sami nikdy nedostanete. Půjdeme přímo do továrny fotoknih Bontia a ukážeme si, jak se taková fotokniha vlastně vyrábí. Tak tady to všechno začíná. Tiskne se na tyhle obrovský role prvotřídního křídového papíru. A tady už jede z obou stran potištěný papír do řezačky, která to všechno rozřezává. Podle takových speciálních značek, které se na to tisknou. Miluju tuhle tu skládačku, prostě tady už jedou ty listy, ty fotoknihy. No a tady ty naskládané složky se potom vezmou, převezou se sem k šicímu stroji. Odsud se ta šitá vazba, která je už sama o sobě docela pevná, dá ještě do tohohle stroje, který ji vezme a namočí do lepidla a slepí. Slepená vazba jde sem, kde se podle ořezových značek na milimetr přesně oříznou přebytky a různý místa s čárovými kódama, které jsou potřeba k identifikaci vaší knížky, protože v této továrně se vytiskne třeba 1000 knih za týden, jakože jede to ve velký. A zbývají nám desky, které se natisknou na normální papír, jako ten vnitřek, akorát se ještě tady laminují, aby byly pevnější. No a ten zalaminovaný venek se vezme, protáhne se tekutým přírodním klihem, potom se na to nalepí ty desky. No a tady ten stroj spojí ten vnitřek s deskama a máme fotoknihu. Zkouška pevnosti šité vazby. Je fakt dobrá. To se jen tak nerozpadne. Děkujeme za sledování. Náš kanál odebírejte tady v rohu nebo dole pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli chcete taky vlastní fotoknihu, tak klikněte sem.